Titicaca je jezero v centrálních Andách. Západní část patří Peru, východní část Bolívii. Je to největší vysokohorské jezero a zároveň nejvýše položené jezero s pravidelnou lodní dopravou na zemi. Maximální hloubka se odhaduje na 281 metrů. Podle legendy první Inka Manco Capac sestoupil přes skálu na ostrov Slunce na zemi. Umělé ostrovy Uros. Uros je synonymum pro obyvatele uměle vytvořených ostrovů. Ostrovy jsou různých velikostí, od malých po větší. Tyto ostrovy jsou postaveny z rákosu, který se nachází na mnoha místech jezera. Ostrovy musí být zakotvené, aby neodpluly z jednoho státu do druhého. Ostrovy jsou malinké, ale lidé tu mají vše, co potřebují. Najdete tu malé chatrče, které slouží pro spaní, dále pak kuchyň, přírodní záchod, věž pro hlídkování. Pro přepravu používají lodě vyrobené z rákosu. Loď vyrobená z rákosu vydrží pouze rok a postavit loď trvá asi 6 měsíců. Zhruba po 3 hodinách jízdy malou lodí od města Puno se nachází krásný přírodní ostrov Taquile. Název ostrovu je odvozen od bývalého majitele. Nyní ostrov majetkem Peru a žije na něm přibližně 2000 lidí. Jezero obestírá i pár záhad. Ta největší se týká města Tihuanaco, které tu kdysi stálo. V jeho chrámech se našly kresby zvířat vyhynulých před 14 000 lety. Šlo o jedno z nejstarších měst na planetě? To už se dnes nedozvíme. Ruiny města byly v minulosti rozebrány a použity na stavbách.